Ono přece jenom ty pípky motory nejsou až tak spolehlivý. Jo. Ne. Čau a dneska mám 30. narozeniny. Skoro tomu ani nevěřím, když bylo 17, jsem si myslel, že až mi bude 30, tak byl starý dědek, ale zatím to tak není a nemám to ani v plánu. A stala se hustá věc taky. Jeden týpek, co mě sleduje, který se jmenuje David, mi napsal, že v neděli letěj malým letadlem na vyhlídkový let nad Los Angeles a že mají dvě místa. Takže teď sedíme tady se Slovim a jedeme do Korony. Ano, Korona není jen ta nemoc, ale to je město tady, nebo pivo. A jedem na letiště. Letěl jsi někdy malým letadlem? Malým letadlem ne, jenom takovým tím jako s aerolinkama, co lítáš, no, ale takovým tím pro čtyři lidi v životě. Upřímně, ne, že bychom s toho měli stres, ale vlastně já jsem nikdy v malém letadle neletěl. Slovy jaké ne, tak uvidíme, co nás čeká. Takže vás dneska vezmeme společně s náma na takový vyhlídkový let nad Los Angeles. Pojďme si to společně užít. Let's go! Já si přijdu, jak když jdem na nějaký Tinder rande s holkou, kterou jsme nikdy neviděli, akorát, že tam jdem za týpkem, co nás povezl letadlem. Myslím, že stakes are higher. Yeah, I got a feeling, this gonna be a night where I could touch a ceiling. I'm gonna feel alright, yeah, yeah, I'm feeling righteous. Point up to the sky, say I'm headed for the gold. Yeah, I really want the Midas, I'm just living out my best life. Tak díky moc za pozvání. Nemáš záď? No a vy jste tady teda tak, že si půjčujete prostě letadla a lítáte si kam chcete. Přesně tak, my si tady půjčíme letadlo a letíme kam se nám bude chtít. A proletíme vlastně celou Ameriku od LA až po Miami. To je mega cool. Takže největší asi zážitek v mém životě zatím a těším se. To je taková trošku jiná dovča než na skateu s letadlema, mě nějaký bavilo. Tady je to jak Airbnb, tady si namačkáte kód, vezmete si klíčky od letadla a letíte. To je skoro jak na našem ubytku, akorát že to lítá. Jo, tak to je úlet. To znamená z filmu. Místo, místo bude. Au. Jo, bacha na hlavu, ono je to všechno. Hámo. Prdele, my jsme v letadle. Hele, jako reálně, já znám tyhle letadla jenom z Narcos. Není tam nic? Yeah, I got a feeling it's gonna be a night where I could touch a ceiling. I'm gonna feel alright, yeah, yeah, I'm feeling righteous. Point up to the sky, say I'm headed for the gold. Yeah, I really want the Midas, I'm just living out my best life. And I'm starting with the best night. I got nothing but the best vibes. Here I go, here I go, nah, nah. It doesn't get any better. Whoa! Zážitek, dámy a pánové. No, trošku jsme se zapotili tady. Teď to usmíhat. Kámo, to bylo nejlepší na světě. Kámo, jak lítal ten mobil? Ježišmarja.
Jo, dobrá silnička jsem udělal zádu potom už. Ale to jako odtlačíš takhle rukou to letadlo, jo. Macha na hlavu. Tak tohle mega. Tak jednou bych chtěl letadlo řídit. Nebo teda pilotovat se asi říká. A bylo mega hustý, jak jsme vlastně lítali, tak to přetížení. Já jsem nemohl ani udržet telefon v ruce a je to neuvěřitelný. Wow, fakt skoro nemám slov. Tak jsme moc G nezažili, co? Prý jenom třeba 1,6 a už jsme vyrečili. No, jako je to hustý, nedokážu si představit třeba 4 nebo 6, jak tady říkali, že někdo zažívá. To bych se určitě vypnul. Jinak takovýhle letadlo je prej taková jakože lítající oktávka, takže je to dost běžný, je běžný typ a stojí kolem 400 až 500 tisíc dolarů teďkon. A vlastně, když jsou starší, tak se furt držejí hodnotu. Tady jsou ty magneta, ve kterých se točí to. Mají to svíček, že jo? Jedna, druhá. Ze spodu. A ty válce jsou fakt jako velký, jo? V tom běhá takovej ten. Já jsem si právě říkal, že 6 litr 5 válek. Často je třeba engine failure. No. Přece jenom ty pítlý motory nejsou až tak spolehlivý. Jo. To říkáš jako teďka, že? Jako no, tak samozřejmě to může říct předletem, jo. Nebo jako nejsou spolehlivý. Stane se prostě, no. Takhle do tohohle už, když to vidím, bych se nesedl asi. A tohle má karburátor, jo, tady máš na něj vstup. Karbce. Tady je klasický karbec. Klasika prostě, no. To je Amerika, klasika no. Prostě, no. To je klasika. Tohle je 152, tohle je menší letadlo, no. Tady to je jenom pro dva, vidíš, že vlastně vzadu už máš jenom cargo a ty pak malinkatý jako. Jinak to letadlo, kterým jsme letěli, tak letělo vlastně 280 až 300 km, ale bylo zajímavý, že v tom letadle mi vůbec nepřišlo, že jsme letěli rychle vlastně. Ty vole, já mám malou hlavu, vole. Víš, jak se tady přijdu, jak v Národním technickém muzeu, když jsem byl malý. A přijde vlastně hustý, jak funguje svět, a chtěl bych vám říct takovou rychlou story. Protože vlastně Natálka, kvůli tomu, že tady mám narozeniny, tak hledala nějaký let helikoptérou, který by mohla koupit a já bych se pojel nad LA, protože věděla, že jsem potom vždycky toužil. Nicméně všechny ty věci byly vybukované nebo strašně drahý, vlastně to nešlo zařídit, takže mi o tom řekla, že to chtěla pořídit jako překvapení a že to nevyšlo, že jí to mrzí. V tu stejnou chvíli mi vlastně napsal David, že jsou tady v Americe a že mají dvě volné místa v letadle na ten dnešní let. Takže vlastně je neuvěřitelný, že se takhle prostě v LA potkáte díky Instagramu a YouTube, protože mě chvíli sleduje, říkal, že byl i na Levkádě a proletíte se letadlem. Děkuji moc za tu příležitost ještě jednou a přijde mi hrozně krutý, že vlastně takhle krutej dárek k narozeninám mi dal cizí člověk díky tomu, že tvořím nějaký obsah, který vás baví. Takže díky moc za sledování a třeba se taky takhle někde potkáme na světě a zažijeme spolu něco krutýho. Mějte se, ahoj.